Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Mikyho rozumu a v tom dnešním videu bych tak trochu rád zavzpomínal na časy, kdy jsem s tou svojí pohanskou cestou začínal. Je to nějakých možná 21 nebo 22 let dozadu a rád bych vám ukázal knížky, které jsem tenkrát v tom čase na počátku té mojí pohanské cesty četl, který se mi jako první dostali do rukou a který mě nějakým způsobem k tomu pohanství nasměřovali. Je zajímavý, že když jsem si je tady takhle jako vyskládal ty knížky, připravil na tohleto video a dívám se na ně, tak musím říct, že z toho dnešního pohledu většina z těch knih už pro mě tu cenu na té mojí cestě moc nemá, že mnohý jako svoje názory jsem od té doby poupravil, pozměnil a že většina z těch knih se vlastně nachází v té mojí knihovničce už spíše z takové jakoby nostalgie, než že bych je nějakým způsobem dále používal a byly na té mojí pohanské cestě podstatné. Takže pojďme na ty knihy, já vám ukážu úplně tu první. Šamanské léčení, takhle vypadá. Nebudu číst jméno autora, protože bych ho určitě nevyslovil správně. Je to knížka, kterou jsem četl opravdu hodně brzo po tom, co jsem opustil křesťanskou víru, křesťanskou církev a pamatuju si, že v té době ještě na mě jako mělo to křesťanství pořád vliv, i když už jsem ho jakoby opustil, protože tuhle tu knihu jsem četl a vím, že mě vadil trošku ten název šamanské léčení, že pořád jsem jako vnímal ty šamany a ten šamanismus jako něco potenciálně nebezpečného, ďábelského. Takže to byla pro mě tenkrát taková jako exkurze na neznámý území a trošku jsem jako byl ostražitej v tom, co čtu, aby mě to nějakým způsobem špatně neovlivnilo. Ta knížka, jak jsem říkal hned na počátku, tak u téhle to platí teda úplně na 100%. Tahle ta knížka vlastně, když to porovnám dneska se všema dalšíma knížkama, které jsem na téma šamanství četl, tak patří vůbec jako mezi ty nejhorší. Jo? Neříkám, že je úplně špatná, ale je psaná takovým prostě těžkopádným jazykem. Není to nic, co když byste prostě o šamanství nic nevěděli a tato knížka vám padla do rukou jako první, jako se to stalo u mě, co by ve vás zapálilo nějakou jiskru, že byste prostě úplně jako zahořeli pro to šamanství. Je to psaný tak jako spíš suchopárně, tak jako těžkopádně. Přesto pro mě jako určitý význam měla, protože, jak jsem říkal, obával jsem se tak nějak někde hluboko uvnitř toho, že by to šamanství mohlo být něco nebezpečného, špatného, tak aspoň tenhle ten názor mi to v podstatě vyvrátilo. Zjistil jsem při jejím čtení, že na tom šamanismu nic špatného nenalézám a podnítilo mě to k tomu, že jsem měl chuť si na toto téma přečíst třeba nějaké další knihy. A to, co jsem právě třeba z této knížky úplně nepochopil, tak si někde jakoby dohledat a objasnit. A potom o něco později se mi dostala do rukou další kniha. O těch už jsem mluvil v nějakém svém videu. Zpívej své duši na cestě domů od Kathleen Matthewsové, která se také zabývá šamanismem, jo? Má to podtitulek Šamanismus pro současného člověka. Je to knížka, která má více listů než tato, ale která je opravdu velice, velice pěkná a musím říct, že právě z té hromady těch knih, které jsem o šamanismu přečet, tak ji pořád považuji za jednu z nejlepších a to zejména jednu z nejlepších pro člověka, který chce ty šamanské metody ve svém životě nějakým způsobem praktikovat, který se tím chce jako
zabývat v praxi. Je tam vynikající prostě návod, jak šamansky cestovat. Je to moc hezky napsaný, na rozdíl od této. Tato kniha si myslím, že když si ji přečtete, tak vás obohatí. Aspoň pro mě to byl výborný zážitek a tahle ta knížka mi prostě dala moc a mám ji rád do dneška. Když se podívám, kdy ty knihy vyšly, jsou to fakt staré knížky. Tahle ta třeba vyšla v roce 92, jo? To je vlastně chviličku po revoluci, pár let po revoluci. Tahle ta je novější, ta se mi dostala do rukou až déle, ale je z roku 97. Jo? V roce 97, tam já někdy právě v tomto roce počítám nějak ty svoje počátky, ty svojí pohanské cesty. Ze začátku jsem se právě na té své pohanské cestě obracel hodně k tomu šamanismu, protože já jsem měl blízko jako k indiánům, k takový té spiritualitě severoamerických indiánů. Bylo to daný tím, že jsem dříve trampoval, skautoval a měl jsem rád prostě to prostředí indiánský, jo, knížky o indiánech a tak dál, a Ernesta Thomsona Seatona, který jako zakladatel určité větve skautingu vlastně vnášel tyhle ty prvky takový té indiánské duchovnosti do toho svého zálesáctví, jo. Tak to mě ovlivnilo, ale protože jsem hledal právě něco, co by se týkalo nejenom těch indiánů v Americe, ale něčeho, co by se týkalo víc jako tady Evropy a nás, tak jsem hledal na začátku v tom šamanismu, protože šamanismus je něco, co na určitém jako vývojovém stupni člověka se dá vlastně nalézt skoro snad ve všech kulturách, i když to všude nevypadá úplně stejně, jo? Ale nějaký takový jako šamanismus určitě byl i tady u nás, u, já nevím, lovců mamutů v té době prostě toho pravěku se tady něco jako šamanismus určitě praktikoval. Takže tyhle ty knížky mě tenkrát zajímaly. Jak jsem právě tak jako pátral po těch našich kořenech, tak jsem se dostal tenkrát k další knížce, která mě hodně ovlivnila. Je to kniha Zlatý věk země bojů od Anny Bauerové. A je to knížka, která vyšla dokonce ještě před revolucí, myslím v roce 88. Jo, ona potom vyšla ještě několikrát v nějakých nových, možná i doplněných vydáních a myslím si, že i s trošku jiným názvem. Zlatý věk Keltů v Čechách, nebo tak nějak se jmenuje, myslím, to nový vydání. Teď si nejsem úplně jistý, ale chtěl bych říct, jo, tato knížka balancuje tak jako na hraně vědy a takový jako, no je to taková jako popularizace vědy, se dá říct, ale je tam vidět, že ta Anna Bauerová prostě má ty Kelty ráda a je to trošičku jako ovlivněný takovým hodně jako pozitivním přístupem k těm Keltům. Jo, každopádně taky je to knížka, která je strašně pěkně psaná, a která, jak jsem se dozvěděl později, když jsem mluvil s různýma pohanama, taky stála na počátku jejich cest za pohanstvím a ovlivnila je v tom směřováním za těma svýma předkama, za těma předkama, kteří žili tady u nás, třeba těma Keltama. Jo? Tak tuhle tu knížku máme třeba společnou s mým soukmenovcem z pohanského kruhu, s Frostíkem. Bavili jsme se o tom jednou, že i on jí měl hrozně rád a že to byla právě tato kniha, která ovlivnila to jeho, dneska se dá říct, skoro celoživotní směřování na to keltské pohanství. No ale tam se dozvíte takové jako věci, země bojů, tím je myšlena samozřejmě naše země, protože tady na území dnešní České republiky vlastně kdysi žili Keltové kmene bojů,
Jo, takže tam jsou právě v té knize naleznete různý jako místa, hradiště, opida, různé věci, které se týkají Keltů, ale Keltů, kteří žili přímo u nás. No a jak mě ty Kelti brali v té době, tak jsem si potom později koupil v nějakém hypermarketu knihu s šíleným názvem Keltské horoskopy od Vladimíra Šišky. A přestože ten název je fakt jako prdlej, jo, tak se dá říct, že ta knížka úplně jako hloupá není. Je to první kniha, ze který jsem vyčetl něco o Ogamu, Ogamové abecedě, o souvislosti těch keltských ogamových znaků právě se stromy a mnoho věcí o keltských svátcích, o různých keltských zvycích se v té knížce dozvíte. No a je to právě udělaný na způsob takového toho stromového kalendáře, že si můžete najít podle svého data narození, který z těch ogamových znaků a který ten strom vlastně jakoby přináleží vám a něco si tam třeba o tom přečíst. Což je taková ezoterika, se dá říct, ale je to protchnutý opravdu i věcma z té keltské historie, informacemi o těch keltských svátcích a tak, takže knížka docela dobrá. Jo. No a když jsem měl takovýto svoje keltský období, tak v té době mě taky padla do ruky tady DJ Conwayová a její keltská magie. Keltská magie. No, ten název je trošku zavádějící, jo, protože dalo by se spíš říct, že přesnější název pro tuto knihu by byl, já nevím, keltská vika, jo, protože ty obřady, který tam DJ Conwayová jako uvádí, ty způsoby jako té magie a tak, to jsou všechno věci, které potom, když se seznámíte s tou čarodějnickou tradicí Wicca, tak zjistíte, že vycházejí právě z té wiccanské tradice, akorát, že tady je to napasovaný trošičku víc na tu keltskou kulturu, mluví se tam o keltských bozích a bohyních a tak, ale je to v podstatě Wicca. Tuhle tu knížku máme s Frostíkem taky společnou, o tom jsme taky prostě se domluvili. Je to knížka, která mě možná nasměřovala k tomu, abych se trošku jako zajímal o tu Wiccu právě, jo? Abych zjistil víc věcí o Wicce. Takže jsem potom dostal k Vánocům na své vlastní přání tuto slavnou knihu, který se mezi pohany říká nebo říkalo Velká modrá. Je to velká učebnice čarodějství a magie od Raymonda Buklenda. Raymond Bukland je člověk, který byl zasvěcený Geraldem Gardnerem v Anglii a který potom tu Wiccu přinesl vlastně do USA, do Spojených států amerických, takže jestliže v Británii nebo v celé Evropě můžeme považovat za otce Wicky toho Gardnera, tak v Americe americkým otcem Wicky je právě Raymond Buckland. No a Raymond Buckland udělal takovou jako revoluci, protože kdysi ta Wicca byla opravdu takový jako tajný spolek a na veřejnost bylo jakoby zakázáno vynášet ty věci, jak se ty obřady dělají, co ty Wiccani vlastně čemu věřejí pořádně a tak. A ty informace o té Wicce byly takový útržkovitý pro veřejnost. Raymond Buckland vlastně snad byl první ve Wicce, který povolil i samozasvěcení, že se můžete zasvětit do Wicky sami, že nemusí vás zasvěcovat nějaký již zasvěcený Wiccan. A
vytvořil právě takovejhle manuál pro člověka, který třeba nemá možnost prostě se s nějakýma jinýma čarodějima setkávat a nemá možnost se od nich učit, aby se mohl učit z této knihy a provádět ty obřady vikantské a sám sebe zasvětit a tak dál. Založil vlastně svoji vlastní tradici saskou viku, která je založena na starém náboženství sasů, tedy germánů, takže bohové a bohyně jsou nazývány germánskými jmény, pracuje se tam s runama a tak dál, ale je to v podstatě pořád taková klasická vika, se dá říct. Shodli jsme se s Frostíkem, že ty obřady, které jsou tady v té knížce popsané, jak se třeba mají oslavovat vikanské svátky, těch 8 svátků na tom pohanském kole roku a tak, takže to je prostě pro nás nepřijatelný způsob, jo? Protože je to takový prostě ty formulace, které tady jsou, je to takový velký divadlo, mnoha velkýma slovama je řečeno to, co se dá říct mnohem stručnějc a jasnějc. Prostě nás to neoslovilo. Ale právě v tomhletom ohledu nás oslovily tyhle ty obřady, ty DJ Conwayový, která je má mnohem jednodušší, mnohem prostší, přitom vlastně vyjadřují to samé, co o čem mluví ten Raymond Buckland. Ale je to prostě prakticky mnohem, mnohem snadněji a lépe použitelný. A Frostík třeba, který je velký obřadník a vede veřejný obřady třeba už někdy od roku 1995, tak do dneška, když se účastníte nějakého jeho obřadu a tuhle tu knihu znáte, tak si uvědomíte, že určitý části toho obřadu, určitý formulace, který tam používá, pořád ještě jsou dozvukem toho, jak nás ta DJ Conwayová krysy ovlivnila. No a co mi tady zbývá? Zbývají mi tady už jenom dvě knížky, které vám chci ukázat. Obě dvě se týkají viky a čarodějnictví. Ta první kniha se přímo jmenuje Čarodějky a čarodějnictví. Měl jsem ji kdysi dávno půjčenou z knihovny, dokonce jsem si ji půjčoval opakovaně. Měl jsem ji půjčenou asi 3x, potom jsem na ní narazil později v antikvariátu a koupil jsem si ji, protože ta knížka se mi moc líbila. Je to knížka, která je rozdělená na dvě části. Ta první část se věnuje vůbec jako historii čarodějnictví od nějakých antických nebo skoro pravěkých počátků až vlastně přes nějaký ty čarodějnický procesy, upalování a tak dál, až právě po současnost, a to už je ten druhý oddíl, který se věnuje vlastně tomu novodobému vzkříšení pohanství a viky. A je to knížka moc pěkná, prostě je tam spousta informací o té historii toho čarodějnictví, o tom, jak vlastně ta vika vznikala. A hlavně je strašně krásně prostě doplněná obrázkama, ilustracema, fotografiema a tak dále, takže já vám namátkou ukážu, jo. Takhle vypadá třeba nějaký ten začátek, který se týká tím starověkem, jo, takovým tím povídáním o tom, co to vůbec jako čarodějnice a čarodějnictví je, jaký byly první jako mytologické zprávy o tom, nějaký bohyně, který měli třeba něco společného jako s čarováním. A
potom ten, když nakoukneme do toho, do té druhé části, tak tam jsou moc krásný, jako moc krásný fotky. Tady máte třeba čarodějnické pomůcky, jo. Moc hezky udělaný, vidíte tam prostě, co ty současní vikani jako používají, jaké pomůcky k těm svým obřadům a rituálům. Potom jsou tam ty, kde máte třeba kolo roku, hezky udělaný a popsaný, co to je. A tady je část, která se jmenuje ceremonie a oslavy. A tam jsou právě krásný, jako, jo, tady třeba vzývání měsíce, vždycky tam máte o tom nějaký sloupeček napsaný, co to je, a je tam k tomu nějaká jako pěkná ilustrační fotografie přímo z toho obřadu. A ještě vám ukážu třeba, jo, tady je třeba pohanská svatba, svazování rukou. A ještě tam někde, jo, tady třeba oslava Beltainu, tancování kolem majky. Jo. Krásný prostě obrázky, pěkný povídání. Tohle to mě jako ovlivnilo taky dost. Jo, je to knížka, která vyšla v roce, kouknu se tady, 93, taky je to jako hodně jako porevoluční knížka, se dá říct, stará, jo. A jo, tady třeba ještě v té první části máte čarodějnické byliny používané prostě k nějakým kouzlům. No prostě je to moc hezká knížka. A já ji doporučuji jako každému, kdo má to čarodějnictví a vykurát, protože když se podíváte na nějaký internetový antikvariát, nejlepší je zadat můj antikvariát, kde máte ten má pod sebou ta webovka mnoho různých antikvariátů na různých místech. A když tam tuhle tu knížku zadáte a vyhledáte, tak zjistíte, že se tam jako často objevuje a že se objevuje za velmi pěkný peníz, jo? Třeba nevím, za 70 korun, za 60 korun, nebo za stovku, za 150, jo, prostě za peníze, za který se, myslím, vyplatí i dneska koupit. Už jenom proto, když se chcete prostě pokochat nějakýma pěknýma obrázkama, ale jsou tam i moc dobrý informace, si myslím. No a poslední knížka z té doby, z těch mých počátků, je Čarodějství dnes od Stuarta Farrara. To je známý autor v té oblasti čarodějnictví a wiki. Je to vlastně zasvěcenec Alexe Sanderse. Alex Sanders vedle Gardnera jsou takový nejslavnější jako jména z těch počátků té wiki. Dokonce ty odnože té Sandersovy wiki, která se podle něj nazývá Alexandrijská nebo Alexandrovská, a tý Gardnerový se postupem času sloučili, protože si byli natolik podobní, že to je vlastně skoro to samý. A dneska spousta těch současných kovenů není čistě jako Gardnerovských nebo Alexandrijských, ale jsou Alexandrijsko-Gardnerovský. No. A tady ten Stuart Farrar v této knížce vlastně popisuje svoje vlastní zasvěcení, kdy jako novinář se o tu wiku zajímal a chtěl to jako prožít na vlastní kůži, a pak ho to ovlivnilo vlastně na celý život. Je to knížka docela jako pěkná, ale ta alexandrijská wika je hodně, hodně jako zaměřená takovým tím směrem na tu vysokou magii, hermetismus. Rozebírá se tady třeba kabalistický strom života a tak dál. A to jsou věci, které popravdě řečeno mě osobně moc netáhnou. Já mám
radši takový to klasický starý pohanství, který vychází z těch evropských tradic, ne kabalistický strom, který prostě vychází z judaismu, ze židovství. Tam prostě v tom hermetismu pořád cítím takový ten židokřesťanský vliv a já mám prostě radši ty starý pohany a takový to obyčejný lidový čarodějnictví než tu vysokou magii. Ale knížka to není špatná, není k zahození a pro toho, kdo se naopak těmhle těma směrama jako ubírá, komu se to líbí, taková ta složitější magie, tak si myslím, že se mu bude líbit i tahle knížka. No. Takže to by bylo všechno, to byly knížky, které jsem vám chtěl ukázat, s kterýma jsem začínal, které mě jako nasměřovaly, ukázali mi tu cestu k tomu pohanství, ale v podstatě potom později jsem četl další a další knihy, které byly mnohem lepší, které vycházely více z těch klasických pohanských zdrojů než z nějakých těch novodobějších ezoterických čarodějnických tradic, které mě asi ovlivnily na té mojí cestě daleko víc. Ale tohle to byl ten začátek, který mě nějakým způsobem někam posunul, tak jsem vám chtěl ukázat, s čím jsem kdysi před těmi 21 lety na té své cestě začínal. Mějte se hezky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj.